První panel opět začneme takovým rozhovorem, který nás čeká. Přidají se ke mně tři zemědělci z České republiky, kteří farmaří v České republice. A jsou to začínající zemědělci, začínající ve smyslu tím, že začínají s regenerativními postupy. Takže nejsou tam 30 let praxe, ale jsou to ti odvážní. Já si dovolím tedy je krátce představit, ještě využiji ten čas, abychom pak se v tom panelu mohli rovnou pustit k věci. Tak jednak se k nám připojí pan Petr Vlasák, který vede skupinu Renofarmy, která se v Moravskoslezském kraji soustředí na rostlinnou výrobu a chov skotu, kombinují tradiční zemědělskou praxi s novými koncepty moderního managementu. Já bych možná poprosil Petra Vlasáka, jestli by se k nám už připojil a našel si místo tady na panelu. Děkuji. Tak, dále se k nám připojí Erich Vodňanský, který pokračuje v obnově hospodářství, která musela jeho rodina několikrát opustit. Důraz klade na co největší rozmanitost v přírodě a udržitelnost. Erich získal ocenění jako mladý farmář roku 2021 a je také držitelem zlaté medaile programu Pestrá krajina od Asociace soukromého zemědělství České republiky. Já bych poprosil Ericha Vodňanského, aby se k nám připojil. Dobrý den. A jako třetí řečník, třetí diskutující, se k nám připojí Arvid Bohlin, který se narodil v Hanovru, proto to jméno. Nicméně mluví výborně česky a buduje rodinnou farmu ve Svojanově u Bouzova, kde se regenerativně snaží dělat pastu ovcí, skotu, prasat. Mimochodem provozuje mobilní chovy nosnic, takové ty pasené slepice v těch mobilních kurníkách. Obhospodařuje necelých 7 hektarů, takže příklad malé farmy, která se snaží být regenerativní a zisková. A provozuje i školku dřevin vhodných do agrolesnických i jiných výsadeb extenzivních. Tak já bych poprosil Arvida Bohlina, jestli by se k nám připojil. Prosím potlesk pro naše diskutující. A ještě stále nám chybí někteří lidé z předsálí, ale tak mají smůlu, budou si to muset pustit ze záznamu, protože tady máme naše tři odvážné. Tak já se k vám posadím. A potom poprosím kolegyně, jestli by mě přinesly i otázky z eventy, který jsem si zapomněl úspěšně. Já bych začal, pánové, možná můžeme to tady vzít z kraje od vás, z mé strany odleva. Jestli byste nám v podstatě mohli teď, jak budete, říct něco málo o sobě a o tom místě, kterém hospodaříte, jak se vlastně identifikuje, kdo jste, představte se nám trošku. Tak já bych, jak jste říkal, my jsme větší zemědělská skupina, která působí na severní Moravě, respektive v Moravskoslezském a Olomouckém kraji. Zabýváme se kromě ekologického hospodaření na travních porostech, tak máme klasickou polní výrobu. A to, co se snažíme vlastně budovat, je velký důraz na živočišnou výrobu, to znamená, doprovázíme rostlinnou výrobu živočišnou výrobou, zaměřujeme se zejména na produkci mléka. A potom se snažíme hodně vlastně se zlepšovat v tom, o čem trošku tady taky ráno nebo dopoledne byla řeč, to je precizní zemědělství, no moderní zemědělství, to znamená postupy, které nám umožní obhospodařovat půdu lépe, chytřeji, když to řekne, když bych tak měl říct. Můžu se ptat, na jaké rozloze hospodaříte? Celkově vlastně ta klasická polní výroba asi na 8000 hektarech. Takže vy jste tady 7 hektarů, 8000 hektarů, máme tady za ty větší. Jinak si myslím, že asi snad to i k tomu povede, že si myslím, že zemědělci by se asi neměli dělit na malé a velké, ale spíš na ty, kteří se o tu půdu starají a kteří se chtějí starat o půdu dlouhodobě a na ty, kteří to tak nedělají. Takže děkuji mnohokrát za představení. Si můžu poprosit druhého kolegu. Děkuji, dobrý odpoledne. Jsem Erich Vodňanský a hospodařím na rodinném statku v severních Čechách. Naše rozloha je kolem 500 hektarů, z tohož jsou 300 hektarů orné půdy, 200 hektarů druhově bohatý pastviny, trvalý travnatý porosty. Hospodaříme v chráněné krajinné oblasti KKO Kokořínsko-Máchův kraj, pěstujeme chmel, máme stádo masného skotu, který paseme na bohatých pastvinách, druhově bohatých pastvinách.
A o co se my snažíme už delší dobu, to je propojení vlastně zemědělské produkce, kvalitní, zdravý zemědělský produkce, zároveň s podporou biodiverzity, s podporou krajiny, vytváření zdraví krajiny, celistvého hodnotného ekosystému, a k tomu nám pomáhá spoustu jako kdyby různých krůčků, to, že nemáme plodiny 3-4, ale máme plodin více, aby jsme mohli doopravdy střídat plodiny. To, že nám v krajině kvetení nezačne řepkou a neskončí tou řepkou, ale aby skrze vegetační období doopravdy jako kdyby různé plodiny na sebe navazovaly. Takže máme, co se týče kvetoucích plodin, samozřejmě zmíněnovanou řepku na jistý výměře, množíme hořčici, množíme svazenky, pelušky, inkarnáty, a krom toho máme samozřejmě obiloviny, a to všechno se snažíme doplňovat extenzivnějšíma plochama, které věnujeme přírodě, nektarodárnýma biopásama, pásama pro drobnou zvěř, pro zpěvný ptáky, s kterýma rozdělujeme naše pozemky, tak, aby to do sebe v mnoha ohledech zapasovalo. Zapadalo. Děkuju mnohokrát. Arvide? Já se asi nejprve omluvám za moju jako dost skromnou češtinu. A mám tady trošku něco napsané, pokud bych to úplně ztrátil, tak můžu se podívat. Jmenuji se Arvid a procházím z Hanovra. V podstatě jsi to všechno už řekl. Tak jsme na hranice Pardubického a Olomouckého kraje, tak jenom abyste měli představu, kde vůbec jsme. Jsme jako málo farma, máme jako největší část našeho pozemku, jsou 4 hektárů starého sadu, jako staré intenzivného jablkový sadu, kde spasíme slepice v mobilním kurníku. A no, že v podstatě zkusíme regenerovat půdy a ještě zkusíme z toho ještě nějak žít. Děkuji moc, finančně. Děkuji moc krát za úvodní představení. Já bych se hned zeptal, a možná zase začneme tamhle zleva. Co vás k tomu přivedlo? A postupně, já se ještě tak doptám, mě vlastně zajímalo, jako jste mohli říct, co bylo to rozhodnutí, že jdeme dělat něco jinak, než co je běžná praxe zemědělská. Jako proč vůbec? A možná, jestli nám můžete přijít, jako, co byl ten první jako konkrétní krok, nebo vlastně čím se to vyznačilo, že jsem se rozhodl a že se něco děje. Tak proč jste se rozhodli a jak? Tak v našem případě my se vlastně v rámci toho regenerativního hospodaření se jedná o část té výměry. Není to celá ta výměra. Můžeme se ptat, jaká procenta, část? Zhruba 5% máme. 5%. Zhruba, nějakých 400 hektarů zhruba. A vlastně to, co nás k tomu přivedlo, se mluvil o tom, že my hodně věříme na živočišnou výrobu, že proto, aby půda dobře fungovala, tak je potřeba mít koloběh živočišné rostlinné výroby, aby to spolu fungovalo, aby se organická hmota vracela do půdy. Nicméně máme některé lokality nebo některé pozemky, kde vlastně ta živočišná výroba není, už tam není delší dobu a v podstatě není ani možné ji tam vrátit a vlastně tu organickou hmotu tam zpátky dopravit. Takže my jsme vlastně řešili ten problém, vlastně udělali jsme si i rozbory, samozřejmě jsme si dělali rozbory půdy a viděli jsme, že ta půda je opravdu ve velmi špatném stavu. Takže jsme vlastně přemýšleli, co vlastně s tou půdou dělat a nějakým způsobem se to i spojilo vlastně zhruba před tím rokem, kdy jsem se potkal s kolegy z Carbonegu, kdy jsme vlastně říkali, tohle asi je ta cesta vlastně, jakým způsobem ozdravit tuhle část vlastně té výměry, kde nejsme schopni tu organickou hmotu vracet tou prostřednictvím té živočišné výroby. Takže to vlastně byl ten motiv, proč jsme vlastně začali s regenerativním hospodařím na té části té výměry. Mně k tomu hned napadá, vy zmiňujete živočišnou výrobu, rostlinnou výrobu a nám se ještě teď nepodařilo se dostat v rámci konference k tomu tématu integrace živočišné výroby přímo do rostlinné, a to ne ve smyslu, že z kravína vezmu hnůj a vyvezu ho na pole, ale že vezmu stádo skotu a naprosto bezešvě ho integruju do té polní rostlinné výroby, což chápu, že tady zní skoro jako kacířství v České republice. Zkoušíte tam něco, plánujete něco s tím?
Tak samozřejmě toto funguje, nebo děláme to na mastném skotu, takže tam to samozřejmě takhle funguje. To je přirozené, co se týče produkce mléka, tak to je asi trošku běh na další trať. Není to úplně to asi kam míříte, nicméně my teďka vlastně zkoušíme zase moderní věci v živočišné výrobě, robotické dojení například, a vidíme to jako cestu k tomu, kde třeba se dá integrovat vlastně, řeknu, robotické dojení s pastvou a vlastně mít řeknu, produkci mléka v tomhle režimu. Ale to je věc, která určitě bude ještě nějakou dobu trvat. Samozřejmě vyžaduje to i poptávku z druhé strany, aby byla poptávka po takovém typu mléka nebo biomléka zase v nějakých jakoby objemech. No. Takže zatím tam určitě nejsme. Je to nějaká vize. Já teďko mám radost, že jste potvrdil, že vlastně tu živočišnou výrobu integrujete s tou rostlinou. Mohl byste říct tady všem, jak to třeba konkrétně vypadá, co si pod tím představit, jestli jenom na nějaké posklizňové zbytky je vyženete, nebo jestli speciální tam pěstujete meziplodinu, nebo přímo, jak to děláte? Jakým způsobem, co jsou ty konkrétní postupy, praktiky, jak to stádo toho mastného skotu integrujete do té rostlinné výroby, co tam děláte? Ne, to jsme si nerozuměli. Já jsem říkal, toto děláme v té jakoby na těch loukách a pastvinách, v té klasické výrobě. Tohle, já jsem říkal, zatím to neděláme. Tak to se omlouvám, jsem byl mimo. Perfektní, tak já bych poprosil tady kolegu Richa Vodňanského, jaký byl váš rozhodovací moment? Je to o celistvém přístupu. My jako rodinný zemědělství, tak máme dlouhodobý aspekt. Je to o generační práce. Je to naše půda, kterou někdy budeme předávat. A máme zodpovědnost vůči té půdě, vůči té krajině. A to mají všichni zemědělci. V podstatě zemědělec je den o denně v té krajině a je zodpovědný za ráz té krajiny. A tak jako zemědělství bohužel a boudík má spoustu úkolů, tak tohle musí být jedna z nich a mě dlouhodobě, a myslím si, že mnoho z nás tady, nemůže uspokojovat stav české přírody a krajiny. Samozřejmě jsou úžasné příklady, dobrý praxe, těch je spoustu, těch skvělých mohikánů, kteří dělají věci opravdu z komplexního hlediska dobře, ale velkoplošně si o tom tak jistý nejsem a to je jedna z motivací, proč my v rámci našeho statku, a zdůrazňuji, jsme konvenční zemědělský podnik, se snažíme jít touto cestou doopravdy jak té zemědělské produkce, tak i té krajinotvorbě, péči o tu přírodu. Další kroky v rámci regenerativního zemědělství, osvojování si různých praktik a přiznávám, že v rámci toho mám možná stejně tolik otázek, jako vy všichni, nebo mnoho z nás, protože to není jednoduchá věc, je to často pokus omyl a hledáme nějakou cestu, tak ale i tenhle ten postup mně připadá z mnoha ohledů rozumný a smysluplný. Ta myšlenka hýbat s tou půdou co nejméně, jo? Střídat plodiny, zároveň ale strukturovat tu krajinu. Chybí nám ta krajinná struktura. Strukturujeme tu krajinu tím, že nebudeme polemizovat na tom, jestli 30 hektarů je málo, či moc, jak zazněly takové ty věci, nebo jak budeme obcházet tyhle podmínky. Ale že to bude samozřejmostí, že se snažíme tu pestrost v krajině získat zpátky tím, že vedle sebe budou jiný plodiny. To, že tam začleníme mimo produkční plochy. Abychom, a dneska je to jasná věc, dnešní technikou, já jsem schopný během 24 hodin, 48 hodin sklidit stovky hektarů a co v té přírodě potom zbyde? Nic. Kam se ta drobná zvěř může stáhnout? Mluvíme o úbytku zpěvných ptáků, úbytku hmyzu. A to jsou věci, že ano, zemědělská produkce na jistých plochách a potom vytvářet oázky v přírodě, ať to jsou meze, stromky, keře, biopásy, travnatý porosty. A to všechno v rámci té mozaice vlastně tomu může napomoct té krajině pomoct a tím pádem ale i našemu zemědělství jako takové. Není to nějaký skanzen. Má to spoustu provázaných funkcí a zároveň i benefitů. Mně se tady moc líbí ta vize. Já úplně se mi ta krajina teď takhle zhmotňuje přede mnou. Pestrá, to nadšení, to je skvělá věc. Já bych poprosil Arvida, jaký je váš, co byl ten moment, kdy jste si řekl,
jdu do regenerativního zemědělství? Nebyl určitě žádný jako jeden moment, ale jako já se učím o zdravou, jako zdravou výživou a o ekologii a toho všechno asi 15 let teďka, jako polovicu mojeho života. A jsem byl vegetarián, vegan, fregan. Zkusil jsem všechno. Zkusil jsem všechno a jsem zjistil, že je to všechno blbost. A tak jsme zjistili, že zemědělstvo to má docela smysl. Jako, hlavně, když to je jako regenerativně. A v tím pádem, jako naším cílem je produkovat zdravé jídlo, bojovat proti klimatickou změnu, zlepšovat biodiverzitu a z toho ještě nějak žít, co je jako zás téma, který je jako pro všech farmářů, že jako není to jenom tak, že regenerativní zemědělství je jako problematický jako z toho žít, ale v celkem jako málo farmářstvo je jako komplikované, náročné. Jak říkáte, ono v Evropě i v jiných podmínkách mít malou profitabilní farmu, a teď se opravdu bavíme třeba o jednotkách nebo nízkých desítkách hektarů, tak to je docela náročná záležitost. Tak. A jen tady ti z vás, kteří by měli zájem toto téma prozkoumat, my jsme se bavili, že Arvid byl u Richarda Perkinsona ve Švédsku, to je Brit, který tam v podstatě propagoval a dělal takovou osvětu a YouTube kanál rozsáhlý. A jeho téma je, jak to udělat tak, aby malé farmy v tomto rozsahu byly životaschopné a byly profitabilní. A samozřejmě, a to je téma, které tady dneska ještě nezaznělo, jedna možnost, jak to udělat opravdu profitabilní celou tu věc, je obejít všechny zprostředkovatele a prodávat napřímo. Přímo do těch domácností, přímo tomu spotřebiteli s tím příběhem. A samozřejmě to je hromada práce. Je to hromada práce na Facebooku, na Instagramu, prostě musíte zvládat sociální sítě. V podstatě možná je to polovina té práce. Ale pak si můžete říct o mnohonásobně více peněz za tu vlastní produkci. A to tady, to téma nezaznělo, ale ty malé farmy na tom předpokládám závisí. Jakým způsobem vy prodáváte? Také? Tak. Napřímo. Akorát tak. Ale my máme to dobré v tím, že jako já pracuji venku a manželka to jako všechno organizuje a prodává a takové věci, takže vlastně máme to. Manželka sedí na Facebooku. Taky. Ne, obchod nemáš, prodáme prostě hned zákazníkům cez internet, cez Facebook, cez telefon a tak. Perfektní. Hned další věc, která teda, než pustíme otázky, protože myslím, že těch otázek bude docela dost. Chtěl bych ještě jedno kolečko a to, aby jsme fakt šli do konkrétna, protože my tady jsme pořád mluvili o těch principech, meziplodin, ne půdu, a tak dále, nenarušovat, bez chemie. Jestli byste na, co ve vašem případě byly ty první kroky, které jste udělali, které byste označili za jako a teď už se snažím dělat to regenerativní zemědělství, čím jste začali a případně, co v následující sezóně teď plánujete udělat, co je to velmi konkrétně, jestli můžu opět... Tak v našem případě... Jak jsem říkal, jednalo se o tu část výměry, která byla nejproblematičtější, takže toho jsme kompletně změnili osevní plán. Jakým způsobem? Zařadili jsme jeteloviny, nebo zvýšili významně jejich podíl. Uh-huh. Zejména to jsou teda jetelový inkarnát vlastně na osivo. To znamená, že produkujeme osivo, ale většina té organické hmoty zůstává vlastně na tom pozemku. Takže to je takový, řekl bych, pilíř jakoby toho postupu pro ty následující, jakoby na to nejbližší období. Pak jsme zvýšili podíl plodin jako soja, která třeba je minimální z pohledu chemických zásahů, hnojení a která vlastně také obohacuje půdu. Takže to byly jakoby ty konkrétní kroky, vlastně kompletní změna osevního plánu. Říct to nahlas, že toto od teďka vlastně jdeme novým způsobem a snažit se samozřejmě to dodržovat. Takže jít experimentovat s osevním plánem a začít to postupně krůček po krůčku tlačit někam, kde najdete výsledky. Přesně tak. Skvělý, děkuji moc krát. U nás je to podobný. Doopravdy to začínalo
osevním postupem, tím, že jsme začlenili víc a víc plodin, který v rámci toho střídání plodin těma svýma vlastně pozitivníma aspektama nám v tom hospodaření pomáhají. To je to, co děláme. Zároveň mezi plodin a k tomu samozřejmě naše stádo masného skotu, to znamená, pracujeme vlastně s tím stájovým hnojem, s tou organickou hmotou. To jsou takové ty věci, které jsou samozřejmé v rámci našeho hospodaření a ty byly vlastně, ty jsou dané. A teď jsou další kroky. A další kroky třeba dopady nehýbat s tou půdou, nebo hýbat s tou půdou méně. A tam už je spoustu jako kdyby úskalí a složitostí. A myslím si, že o těch je ale i třeba dopady otevřeně mluvit, protože když si řekneme nehýbat s půdou a má to spoustu benefitů, samozřejmě, tak ale to má i své úskalí. Jak si poradím s výdrolem po sklizený plodině před další plodinou? Nejspíš, když nechci hýbat půdou, budu potřebovat nějakou formu přípravku na ochranu rostlin. A my mám pocit, že často kolem toho tancujeme trošičku, že se tady tohle téma nechceme dotýkat, protože je to složité téma, ale taky zaznělo, že v rámci ekologického zemědělství tu jsou jisté body, které jsou složitější. A proto je dobře si říct, okay, každá tato forma má své zastoupení, svůj nějakou důležitost. Ale rozhodně bych se vyvaroval tím, si říct, okay, všechno, co je ekologické, je tím pádem zelené a dobré. Na to bychom si měli dávat pozor a spíše tohle nahlíže diferencovaněji. A jestli se bavíme o regenerativním zemědělství, o CO2, nehýbat s tou půdou, no tak, ale potom potřebujeme jisté nástroje a o těch je třeba jasně mluvit. Jo? A stejně tak o těch inkarnátech. To je úžasná plodina, která je pro biodiverzitu úžasná, pro půdu úžasná, pro následující plodinu úžasná. A jestli to množíme na semínko, tak je to hodně, hodně těžké před tou sklizní vlastně to připravit do té sklizně s přípravkem na ochranu rostlin a nechat to přírodně dozrát. Na tom je postavený obrovský ekonomické riziko. A na druhou stranu tady máme ale tlak takové věci omezovat, reglementovat, ale potom nám chybí ty nástroje v plodinách, v postupech, který vlastně tady považujeme za dobré a důležité, o kterých se tady dneska točíme a bavíme. Mně se tohleto téma velice líbí, že vlastně, jak říkáte, ono to jako vůbec vlastně není jednoduchý, jak správně udělat ty osevní postupy tak, abych si nenaběh do nějakých dalších rizik, třeba kontrola toho, co mi tam vzejde. Oni to popisují, už jsem tady zmiňoval tu knížku od Masanobu Fukuoki, který to řešil v Japonsku. Gabe Brown v Severní Dakotě teď to řeší, ten nedělá se srpem jako Masanobu, ten dělá s traktorama v regenerativním. A tam se dočtete, když jako šťouráte hluboko, že oni mají napočítaný na dny, kdy po tom, co sklidějí něco, počítají 1, 2, 3 dny to semeno, kdy pukne prostě, když a kdy jako to přejedou tím traktorem, kdy to vzejde, kolik tam musí mít vrstvu nějakých těch zbytků, do kterých sejou s tou kukuřicí, jak pracujou, aby to mohli dělat bezorebně, sít přímo do těch zbytků. Takže opravdu každý na tu svoji farmu postupně má vyvinuté ty postupy, které fungují pro něj a že ví, že vlastně se je schopen vyhnout těm rizikům, díky tomu, že přesně ví na ty dny, co se mu s těma plodinama děje. Mm-hmm. Mimochodem, ještě jste zmínil perfektní věc s těmi přípravky na rostliny, že tady jsem taky pochopil, že vlastně může být konflikt s ekologickým zemědělstvím, kdy někdo, třeba i v Americe, doporučují v té přechodné době vlastně to neřešte, stříkněte tam občas ten herbicid, když potřebujete terminovat, jako umrtvit tu předchozí plodinu, abyste mohli vysít a měli jste to bez problému. A samozřejmě to je obrovský problém pro ekologické zemědělce tady, kteří by najednou přišli o rotace. Vlastně nemůžou tenhle ten typ toho učení se použít. Takže ano, tady jsou opravdu rizika a konfliktní zóny, kdy s těma nástrojemi potřeba kormidlovat. Můžu jim krátce něco dodat? Ano. Určitě to vyžaduje dopravdy diferencovanější přístup a ne černobílý šablony, ale ekologie dobrá, konvence špatná. Cesta a pravda je v prostředku. U nás konkrétně, já rozhodně, tak jako mnoho z vás, máme k ekologickým přístupům a nástrojům velice blízko, ale zároveň vnímáme i jisté složitosti a snažíme se to skloubit. Třeba u nás konkrétně, my jsme v rozsáhlém pásmu ochranném pásmu spodních vod. Pěstujeme chmel. Je to jedna z našich nosných plodin, do té krajiny to patří. Je to tradiční česká plodina.
tohle by bylo složité. Já bych vlastně chmel u nás konkrétně v našich podmínkách v ekologickém režimu těžko zvládal, právě protože jsem v ochranném pásmu spodních vod a řeknu to, budu teď trošku techničnější, měďnaté přípravky jsou vyloučený i v konvenci. Jo? Takže tady tudy cesta nevede. Jo? Takže opravdu nesklouzávat do nějakých šablon, ale snažit se z různých jako kdyby, pohledů to brát. Já bych teď ještě k Arvidovi překročil konkrétní kroky, které vy jste udělali a přijedně pádete kroky. No, že vlastně máme to, jako měli jsme to úplně jinak, než tady kolegové, protože jsme koupili malý pozemek docela, který byl nepoužívaný, jako nehospodárený asi 5 let nebo víc, takže vlastně byla tam spousta šipek všeho. Takže první krok byl, že jsme to prostě uklidili, ale jsme u toho snažili, aby jsme schovali tu biodiverzitu, takže jsme častý něco nechali, jako těch starých stromy, které tam jsou, jako jsou už dlouho nejproduktivnější dobu, ale stále jich jako necháme, to ten bod, kde máme čas, aby jsme sadili nové. A i v tím pádem jsme si v podstatě mysleli, že co teďka s tím můžeme dělat a těch spasených slepic v podstatě jako jsou ideální na takovej sad, že stromům neškodí a zás nám tam, že vlastně nám to celé pokakají, co je jako fajn. A tak, no. Co ještě? Ještě napadá jedna věc. Já jsem slyšel od vás. Vyzkoušeli jsme všechno. Vegani, frígani, vegetariáni. Jak se takový vegan dostane k tomu, že začne chovat ovce na maso? Skot, nebo co tam máte? A nosnice a kráví a prasata. No. Jak tohle to vypadá? Bylo to delší proces určitě. Ale prvá věc je, že jako mě zdravotně nebylo dobré, když jsem byl vegán, tak to je jedna věc. Druhá věc, když člověk zjistí, že hospodářské zvířátka jsou velmi důležité, jestli je o vlastně biozemědělstvo, a hlavně já se snažím o těch agrolesních systémů a že vlastně ideální agrolesní systém je pro mě jako Dehesa, jako španělský typ svého systému, kde jsou jako jedle gaštání, duby, nebo co, a pod tím se pásou prasata, ovce a tak. A že vlastně je to ideál. Tráva je jako ideálná rostlina na našeho klima. V podstatě je to super. A ovce, prasata patří k tomu, a když si potom ještě zjistím, že mě je lepší, když jím maso a v podstatě ani nemám problém, když zabiju zvířátka, jestli měli jako dobrý život a jenom jedného špatného dna, tak... tak. To je taková ta věta, která hodně často koluje takhle v tom vegetativním zemědělství. Měli krásný život a jeden špatný den. Ale ani není to jeden špatný den, je to v podstatě špatný sekund, protože jako naše zvířátka, že vlastně maso momentálně jenom produkujeme pro nás sám, takže máme domácí zabíjačku, to zvířátko je tam, kde je vždycky a... Takže, a to je všechno, no. Takže tady máme příklad s vegana řezníkem. Já bych zároveň poprosil rovnou kolegyni, jestli by mohla se podívat na zvednuté ruce v sálu, aby jsme vzali nějaké otázky tady na kolegy. Tak, tiskový mluvčí se hlásí. Já bych předtím ještě poprosil, než se dostane ke slovu. Vy už jste tady zmiňovali nějaké konkrétní osobní postupy. Vidím tady otázku... Nějaký opravdu specifický, který byste chtěli doporučit, jako vyloženě ten konkrétní plán, co si myslíte, že dává smysl, konkrétní plodiny. Chtěli byste něco doporučit do publika?
Nevím, no, je to vždycky je to rozdíl té konkrétní situace. Asi nějaký univerzální recept, nevím, jestli vůbec existuje, no. A určitě, ty podmínky jsou tak rozlišný, že tady opravdu jako kdyby ten plán není, jo. V rámci Čech máme tak rozlišné podmínky, v rámci Evropy už vůbec. Co mohu doporučit je, krom doopravdy zemědělských produkčních ploch, si tu a tam najít nějakou tu mimoprodukční plochu a dát tam třeba nektarodárný biopás. Tím se nedá nic zkazit. Pro biodiverzitu úžasná věc a ekonomicky na tom nikdo nebude tratit. Takže říkáte experimentovat no. A ty vlastní posební postupy si najít. A s tím asi souhlasím, co říkal kolega. Určitě jako ty části, které nejsou produkční, nebo to je podle mě správný postup. No. Díky. Poprosím otázku z publika. Mikrofon, počkáme. Zkuste znovu. Že bych chtěl navázat na pana Arvida, že dlouhodobě řešíme welfare zvířat, řešíme ekologické zemědělství a když už jsme se dopracovali k tomu, že jsou tady biofarmy, které nějakým krásným způsobem ty zvířata vyprodukují, vykrmí a vychovají s nějakou péčí a láskou a vším, co tomu patří, tak tady máme potom obrovský stres při převozu na těch jatkách a bohužel Asociace soukromého zemědělství dlouho řeší a snaží se prosadit porážku střelnou zbraní přímo na pastvinách, která to welfare vlastně zlepšuje. Dovede k dokonalosti. To zvíře skutečně neví a je to to nejlepší, co může být. A zajímavostí je, že v některých členských státech to dávno funguje a přestože ta Evropská unie má takzvanou společnou zemědělskou politiku, tak některé dobré praxe se k nám velmi obtížně a velmi dlouho dostávají. Takže to je samozřejmě škoda a souvisí to přitom s tím, že jo? Protože všechno se zkazí potom, pokud se to zvíře někam několik dnů převáží a stresuje se a mění se mu prostě cukry a tak dále. Že jo? Takže to je to, co jsem k tomu chtěl jenom přidat, jo, že je to pravda a velmi záleží na tom, jak to všechno ukončíme a jak to prostě... Souhlasím úplně. Jako my osobně plánujeme na letošní rok rozběhnout jako chov králicí v tím, že to je jako to jsou zvířátka, které můžeme mít doma, zabít a prodat normálně, jako v rámci prodaje z dvora. Skot a prasata, že vlastně to takhle nemůžeme dělat a v tím pádem o tom my momentálně ani nemáme zájem, protože víme, že to by bylo složitě, asi by to nebylo ekonomicky pro nás, protože na našou plochu nemůžeme chovat tolik zvířátka, aby se to vůbec vyplatilo, aby jsme to posílali k nějakému játku a taky, že vlastně tady v Čechách málo játka jsou jako fakt málo. A že jako v Německu je to tak trošku aspoň lepší a jsou tam víc takové akce jako to zabíjaný na pastve, i když to je taky úplně jako u začátku. Jako určitě není to ani 0,5% produkcí, jako to je fakt nic. A jako je to pro mě takový docela důležitý téma, jak produkovat vlastně maso ekologické, etické a dál. No. Já se zeptám, jestli ještě někdo ze sálu zvedněte ruku, pokud byste rádi položil otázku. Tamhle vidím. Jak já se pod to podepisuju a taky začínám s ovcema, mám zatím nějakých 30 bahnic a vlastně člověk jako s tím bojuje, že někam musí vozit. Byť jsem teda našel úplně jako luxusní etický jatka, ale pořád je to hodina cesty. A člověk vlastně nechce vozit. Ale jinak, když máš 30, tak to můžeš všechno jíst sám. To je v pořádku. Ano, domácí porážka. Já předávám slovo do sálu. Dobrý den, já se jmenuji Jiří Prášek, jsem z Vysočiny. Chci se zeptat, jestli někteří z vás využívají precizního zemědělství, jak to s tím souvisí s regenerativním a jak jste s tím začínali. Děkuju. Kdo se toho chopí? Tak určitě ano, my se snažíme v tom precizním zemědělství určitě dělat hodně nebo budovat ty schopnosti vlastně precizní zemědělství používat. Myslím, že to je věc, která v posledních letech postupně se opravdu stává jakoby použitelnou a vlastně ty nástroje se za pár let vlastně velmi, velmi zlepšily, ať už mluvíme o satelitním snímkování,
obecně vlastně nějaký snímky třeba z dronů, ty nástroje na zpracování těch map a tak dále. Takže obecně v tom precizním zemědělství vidíme velkou budoucnost tím, že nám to umožní vlastně snižovat dávky hnojiv, dávky chemické ochrany, variabilní setí, vlastně samozřejmě ten proces trvá nějakou dobu, protože na jedné straně se musí vybudovat ty schopnosti technologické, na druhé straně samozřejmě i ta technika musí to být schopna vlastně používat a dělat. Jo. Takže určitě ano, používáme a co se týče regenerativního zemědělství, určitě tam vazby jsou, jako například na přímý setí, variabilní setí a tak dále. Někdo se chce ještě vyjádřit, Koda se? Vnímám to podobně, určitě. Tam je spoustu věcí, které je třeba si osvojit. Samozřejmě věřím, že ten vývoj v této otázce půjde ještě dál a dál a že to bude ještě větším jako kdyby přínosem a sníží se i taková ta finanční bariéra, i zejména třeba po menší sedláky a statkáře a zemědělce. A je tam spoustu věcí, kterým to dopady napomáhá. Tak, já bych poprosil o poslední otázku z publika, pokud ještě... Ještě ruce nahoru, aby si... Někdo, kdo ještě neměl mikrofon, poprosím. Tak díky, Radim Kotrba, já nevím, jak bych se měl charakterizovat, ale možná odsunu akademicko-výzkumné pozice, ale jsem zároveň také sedlák a agrolesník a víceméně tomuhle se věnuju už dneska 20 let. Ale jako člověk o tom furt přemýšlí zhora z dola a určitě filozoficky jako ten přístup regenerativní a nějak bonifikovat ty, kteří se chovají slušně, určitě jo. Ale já se pořád peru s otázkou, protože my jsme to řešili loni s Erichem, když jsme se potkali vlastně na akci, kde bylo prezentovaný taky jako karbonek. A my jsme říkali, jo, ale co třeba ty, Erichu, který jako relativně se snažíš jako mít ten uhlík co nejvyšší. A určitě nějaká maximální kapacita půd, který těma postupama a všim tím jde jako dosáhnout nějaký hladiny. Ale ty za to, že jsi dneska jako zodpovědnej, tak ty budeš na tom penalizovaný, protože ty budeš mít vysoký ten vstup toho uhlíku a už si tím moc neposuneš. Takže jako je to možná i na vás, protože určitě jako tohle z toho by mělo být takový princip základ, že každý se snaží, aby mu to zemědělství fungovalo a aby i ty půdy byly v pořádku. Ale jestli to trošku ještě nerozšířit o to, protože a zeptám se, aby to byla otázka na panelisty, co by jim pomohlo v tom ekonomicky, jak jim dlouhodobě nějak ten uhlík a pro vás zase jako pro karbonek, aby tam byla zajistitelná ta udržitelnost, tak jestli by bylo lepší ten carbon offsetting dělat přes nějaké opatření, který bude v tom dlouhodobí a bude tam růst i s tím zemědělcem. Jako zmiňovali jste agrolesnické systémy a ono to je přesně to, že tady sice bude dotační nástroj na to založení, ale zatím není ještě úplně založen ten dlouhodobý, jak bude ten zemědělec za tu újmu, protože si sníží tu produkční plochu, jak bude bonifikovaný. A tohle je zrovna třeba myšlenka, protože ty dřeviny, jako to se tady omílá horem dolem, mají nějaký dlouhodobý potenciál. Ale jestli by nebylo lepší ty peníze investovat do něčeho, co vznikne, a bude tam růst a ten uhlík tam je dlouhodobě ukládaný a vy to můžete samozřejmě dobře kontrolovat. Možná Arvid se tady hlásí. Kvůli agrolesnických systémů bych jenom řekl, že jako proto mám já osobně vela zájem o například jedlgaštány, moruše a tak, že vlastně jako stromy na drevo nebo jenom na biotop, že vlastně je to minus teďka, ale ovocné stromky nebo orechy, to je v podstatě jako produkcí. A no, že vlastně můžeme produkovat kalorie a příjem a pod tím prostě spást. A jako pro zvířátka je to plus, pro nás je to plus a to jediné, že je musíme chvíli čekat, ale tak zase roubované stromy neprodukují jako zácné dřeva za 60 let, nebo 90 let, nebo co, ale za 3, za 8, za 10 a v tím pádem jako osobně, jako já jsem strašný idealist, takže vlastně nemůžu jako, no, že vlastně pokud
ten stát mě od toho, co dělám, pomáhá, tak jsem rád, lebo jestli mě Carbon Act za to dává nějaké peníze, tak jsem rád, ale jinak tak to dělám stále, tak... Nezávisle na penězích. Tak. Já jsem taky velký, mě jsou agrolesnický systémy velice sympatický a blízký. My to teď opravdu jako kdyby silně začleňujeme na našich pastvinách a travnatých porostech, kde se snažíme právě do těch TTPček dostávat a aleje, solitéry a taky pasený sady. Samozřejmě je to v nějakých ohledech složitější, ale dává nám to maximálně smysl a rozhodně si budeme i tou myšlenkou dále pohrávat to z částí i na orných půdách začleňovat. A je to perfektní. Co se týče těch offsetů a vlastně toho rámce, proč jsme tady, to vnímám trošku jako kdyby ambivalentně jako mnoho věcí. My to děláme z nadšení, děláme ty věci i tak, to, že samozřejmě můžeme se přihlásit do nějakého programu, který nám v rámci nějakého toho úspěchu něco přispěje, je vnímám jako pozitivní, ale upřímně řečeno těch 250 korun, a teď budu tedy kritický trošku, jestli si to můžu dovolit, 250 korun na tunu s tím, že dopady není jisté a to ukáže praxe, jestli to budou 2 tuny nebo 10 tun, to je pro ty, kteří to dělají značení, perfektní a fajn, ale je to málo na to, aby to nebylo jenom o těch mohikánech. Jestli chceme doopravdy něco změnit, tak tohle sotva někoho přesvědčí. A dneska hektar pachtu není 2 500, ale 5 000 a víc. Jo. Ale samozřejmě bylo správně řečený, tohle v této fázi není úplně o penězích, ale jestli chceme plošně něco změnit, tak ta motivace zase přes ty finance půjde. A proto bych se i nebál, byl takový ten hlas, nebál bych se nějaký konkurence různých jako kdyby dotačních nástrojů. Ba naopak, jestli to jsou správně vynaložené peníze na jistý postupy, který dopravdy něco změní, tak tam je třeba dobrou zemědělskou praxi odměnit a zároveň ale i motivovat, aby těch příkladů bylo víc a aby to mělo ten vliv, který chceme. Já určitě s tím souhlasím, jak jsem říkal, třeba v našem případě my jsme na tohle vyčlenili asi 5%, tam, kde vlastně vidíme, že ta půda je v nejhorší kondici a myslím si, že já to jako nevnímám, že to je nefér, protože myslím, že právě tam jsou ty, řekněme, extra peníze nebo o něco víc potřeba, protože to pomůže v té transformaci těch půd nebo těch pozemků, které jsou v horší kondici. No. Já, pánové, už poslední rychlá otázka na vás. Tady je, bylo to primárně na pana Vlasáka, ale jestli už máte nějakou představu, kolik vlastně budete schopný nebo ne zachytit toho uhlíku nebo těch tun, jestli už jste... Já předpokládám, že jste teda u vás provedli ty základní měření, ta baseline. Jestli vůbec tušíte, jako, do čeho jdete? Opravdě ne, jako netušíme. Já za sebe vyvíjíme ty výchozí hodnoty, které jsme dostali vlastně od Carbon Agu, tak potvrdili to naše, řekněme, předchozí vlastně zkoumání těch pozemků, že ten podíl té organické hmoty je velmi špatný, velmi nízký. To znamená, ty hodnoty, které jste naměřili vy, tak to, nebo Carbon Agu, tak to potvrdili. Takže věříme, že tam k navýšení organických hmoty dojde, k navýšení humusu dojde. O kolik to bude, nevíme, ale asi se připojím kolegovi, že v zásadě to je jakoby jedno, jo? Že my asi, řeknu, bojujeme o jakýkoliv navýšení. Tak pánové, já bych vám chtěl... Omlouvám se. Já jsem jenom chtěl říct jako pro nás taky, že v podstatě, že máme tak málo pozemků, že vlastně těch peníze pro nás stojí za málo, ale zás, když se podívám, že my máme teďka 1 až 3% uhlík v půdě, je tam jako dost místo v podstatě. Jako těch 5 až 10% jsou jako úplně možný. O organických hmotě se asi baví. Jo. A takže místo tam je dost a určitě můžeme na tom ještě 30 let pracovat, tak pokud se těch dotace a tak změně, tak stále máme dekády, které můžeme na tom pracovat a taky musíme s tím počítat, že klima bude horší a teďka možno, že když máme dobré léta, jako jsme měli teďka, že dost dášť a tak, že to jde docela dobré, to jako zvýšení úhlu v půdě,
ale zase, když je sucho, tak to i v regenerativním systému moc ani nefunguje. Jako, když je úplně sucho, tak je sucho a nic neroste. Tak já si myslím, že každý by měl začít co nejdřív a úplně na to prdnout, či teďka jsou na to nějaké peníze, nebo co, protože jako náš svět se bude docela rychle změnit, si myslím, jako když se podívám na nejnovších studií a tak, tak bla, bla, bla. Umluvám se. Děkujem. Všechno bylo řečeno. Tak pánové, já vám moc krát děkuji za váš čas. Prosím potlesk pro naše země.